Nazdar plantážníci, zdraví vás Anselmo u dalšího dílu Let's Play ze hry Minecraft, tentokrát z klasické série Anselmo hraje Minecraft a dneska máme speciální díl, protože je to přesně z té pokračování této série a navíc máme poslední den roku, takže mi to takhle pěkně všechno vyšlo. A já jsem tomu moc rád, protože ne, že by tenhle díl byl nějaký speciální, ale je moc hezký, že to vyšlo takhle pěkně na konec roku. Takže jsme v klasické sérii, to znamená, že budeme dělat zase něco, budeme zkoušet vymýšlet zase nějakou bejkárnu, nebude to taková série úplně, jak bych to řekl, klasická, ale klasická je, ne, chci tím říct, že já jsem v poslední době hodně přemýšlel, co udělat s touhletou sérií, abych se nedubloval vlastně s tou sérií pro začátečníky, tak přece jenom jsem se rozhodl, že to zachovám obě série, když jsem dlouho přemýšlel, že bych to spojil, ty dvě série, ale zachováme to, protože já budu v té sérii pro začátečníky hrát s výchozím, s resource packem, ne s Chromahills jako hrou tady vlastně. Navíc tady budu dělat takový trošku náročnější věci, komplikovanější, dlouhodobější a v té sérii pro začátečníky budu dělat přece jenom takový jednodušší, praktičtější věci, takže myslím, že to má smysl ty obě série nechat a i v příštím roce budu obě dvě hrát nejspíš. Nechystám teda zatím žádný ukončení nebo tak. Teď v této sérii se vrhneme na několik věcí. První věc je, že jdu tady správně, ano, Síň slávy jsem doplnil, protože i nadále mě podporujete nejenom lajkama, komentářema a tím, že mě sledujete, což mi dělá největší radost, ale posíláte mi i příspěvky a díky tomu se mi podařilo si pořídit počítač konečně, s kterým se dá normálně hrát, takže mám teďka velkou radost z toho, krásně se mi hraje. A já teďka si nepamatuju, kdy naposled, tak tohle to už bylo minule, ale myslím, že tady jsou noví. Jo, tak tady od neznámýho, který opravdu se nechtěl prozradit, tak od něj 77 korun, já teda vím, znám jeho identitu, ale nechtěl prostě říct, kdo je veřejně, takže díky moc za podporu. Pak tady máme hráče s Minecraftnikem 5C, a teď nevím, jestli 0 nebo O, jestli jsem to správně popsal. To nevadí. Díky moc za podporu. Dobře jsme si popovídali, pěkně mě podpořil, to mi dělalo velkou radost. Tady máme další od Peťanky, další děvče, to mě docela překvapuje, docela hodně děvčat tam mě kouká. I když koukám do statistik, tak dokonce skoro třetina mých diváků jsou dívky nebo ženy, což mě docela překvapuje, protože jinak ten poměr v těch let's playích, ty ostatní let's playeři jsou na tom výrazně hůř, tak díky moc za to. Pak tu máme Rosťu, který má tu přezdívku, zase nechtěl celý jméno, tak moc hezká částka, pěkný číslo to je, tak hele, díky moc. Pak tu máme Tomáše, který by poslal takhle specifickou částku a ten mi to i vysvětloval, že chtěl mít redstoneovou kostku, tak dal tu nejvyšší jak by to řekl, nejvyšší částku, kdy to ještě redstoneová, já jsem klidně řekl, že klidně může poslat 5000 a já mu tam tu redstoneovou dám, ale to asi nechtěl úplně, takže takhle. Tady mám velkýho fanouška Eta, který se říká Etino, od něj 150, díky moc. Pak tady mám a tady opravím cedulku, takže tady totiž díky moc za velkou částku, tady jsme se nakonec domluvili na jménu, že mu tam dáme jméno, ale ne úplně celý, takže je to fanoušek Bohdan D, takhle to je přesně, a 1000 korun. Díky moc, hodně mi to pomohlo, protože jsem trošku sáhl do rezerv s nákupem počítače, takže tohle to mi malinko pomohlo a zachránilo krk. Takže to jsou noví přispěvovatelé a podporovatelé, tak díky moc, kluci a děvče, díky za podporu. Tak a my se vrhneme na let's play samotný. Tak, co je nepříjemné zjištění? Tím začnu. Nepříjemné zjištění je, že ta 1.7.4 opravdu Minecraft je mizerně udělaná. Já, ačkoliv hraju s počítačem, který na Minecraft je víc než dobrý, prostě bych tady měl lítat úplně úžasně, tak tady ve skladu v okamžiku, když pustím třídění, tak slítnu úplně na minimální FPS. Teď mám těch 60, já víc mít nemůžu, protože v nastavení to ukážu. To možná ne všichni ví.
ve video settings mám zapnutou vertikální synchronizaci, tedy to use V-Sync, a když dáte on, tak někdy nemůžete jít přes 60, takže když dám off, tak bych tady měl mít asi víc, jako větší FPS 84, ale taky žádná sláva to není, protože jinak normálně, když běhám někde mimo, tak mám 200-300 FPS bez problémů, i víc, mám někde rekord přes 500, takže i tak je to docela málo. Takže nevím, no. Prostě to není odladěný. Ale dávám on, protože potom to méně škube a když dělám prudký pohyby, tak ten obraz je lepší, takže proto používám tu vertikální synchronizaci. Ale, abych to řekl, prostě Redstone v 1.7.4 jsou tak mizerně napsaný, nebo prostě tím, jak vlastně jádro Minecraftu je úplně jiný, tak se jim to nepovedlo. Já v okamžiku, když prostě ta moje zběsilá třídička zapne, tak je vymalováno. Jo, já jenom připomenu pro nový fandy, že tady mám, je to klasický model, ty třídičky, mám tady vlastně dvoupatrově udělanou a ta opravdu, když začne třídit, tak je hotovo. Hotovo, vymalováno. Jinak, co je ale příjemný, zpamatovala jsem, nebo našel jsem správnou kombinaci množství těch vesničanů, takže už mi se nevlítávají po dvou nebo po více, ale už pěkně po jednom, takže tím se taky budeme tím obchodováním více zabývat. Teď mám třeba lak, jsem měl mohutnej. Nicméně ty lagy, které občas teď uvidíte, nejsou už výkonem počítače, ale opravdu Minecraftem, protože, jak jsem řekl, ten počítač už je dávno výrazně lepší, než Minecraft potřebuje, takže je to prostě hold problémama, který ta hra má. Tak, my se v tomto díle budeme věnovat zase ještě té hvězdné bráně, protože a dokonce i víc dílů ještě budeme věnovat, protože jsem tam vymyslel si trošku bejkárnu, aby to bylo vlastně něčím zajímavý. Takže ji uděláme takovou automatickou, zajímavou, možná tam vymyslíme i nějaký zámky a podobné další věci. A předtím, než tam doběhneme, tak já tady chci ukázat nový textury Chroma Hills, zase takový ty, co ještě si nemůžete stáhnout, co jsou pro ty podporovatele. A jo, tady už je takhle obrázek hopru normální, není takový ten vošklivý, ale už je to opravdu tak stejně, jak ten item vypadá, tak jo, už je prostě takhle hezky vidět, jo, není to prostě, jako to bylo předtím ta výchozí textura. Noví jsou další, noví jsou třeba tady obrázky, jsou tady item framey, obrázky, kde je zombík? Tady vidíte obrazy nově, slimebally jsou nově, pak je nově papír, tady vidíte, že už je pěknej a ještě myslím něco bylo, sněhová koule. A sníh tu, ale já asi nemám nikde sněhový sníh, že ne? Já tu sníh dokonce asi nemám vůbec. No jo, já tu nemám sníh vůbec. No, není tu sníh. Dobře, nicméně my se teďka tím zabývat nebudeme. My vyběhneme teďka Teďka mě napadlo, že bych se mohl vyspat předtím, ještě než vyrazíme na cestu. Vyběhneme do endu, do metra, já jsem tam malinko něco udělal, takže tady máme ložnici. Tak, vyspíme se. Vyběhneme do metra, tomu se taky budu věnovat. Teď jsem tam musel udělat takovou drobnou věc, kterou už si ukážem. Tu místnost bych mohl taky dodělat, nějak dodizajnovat. Jinak tady připomínám, že tady máme ten vypínací portál, aby mi sem nelezli zbytečně mobové, když tu jsem sám, abych tu měl klid. Tak a my teďka běhneme do metra. Běhneme do metra a tam ukážu taky novinky nějaký, který máme za sebou, tudy. Tady to designovaný ještě nemám, ale už jsem si udělal tu spojnici z toho hubu, tady z toho hubíku, teda přesně řečeno, který taky samozřejmě ještě není dodělaný, ale tady odsaď jsem si udělal takovou cestu. Zase není to můj vynález, je to věc, kterou už dělala řada let's playerů, natočila. Už se přiznám, nevím, kdo je autorem, já jsem to viděl, myslím, poprvé u Morlibia, když samozřejmě všichni budou křičet, že to dělal první, tak já si myslím, že to dělal první Morlibius, který to dělal snad už, já nevím, 2,5 roku. To znám od něj teda. Takže je to vlastně udělaný tunel pro minecart a je udělaný 1,5 bloku vysoký, takže já jsem sem takhle hodil slab, vlastně po celý dílce slab, to znamená, tam nedá chodit, to znamená, nemůže se tam nic spawnout ani vevnitř, takže v klidu můžete jet a nezastaví vás po cestě, že byste nabourali třeba do pigmena nebo tak, takže to vás nepotká, takže jinak je to vlastně klasika. Takže my tam dojdeme, jo? Takže nehituje to nikoho a můžete v klidu si dojet na místo, aniž by vás něco mohlo zastavit po cestě. Je to samozřejmě zakrytý, všechny díry jsem zakryl po cestě, nechal jsem to netherrackem, protože jsem nechtěl tak nějaký hrozný množství materiálu tady nechat a ono to takhle je docela v pohodě, bych řekl. Tak, dojedeme na místo, je to relativně rychlý. Já se napiju kafičko zatím. Než dojedem. Tak, už jsme na konci.
Doufám teda. Jo, tak, už jsme tady. Tady ten dojezd je udělaný úplně stejně, zase jsem tady nic nedizajnoval. Jinak bych se rád věnoval místu, který nemám moc rád, a to je samotný nether, protože já nejsem moc nedrovej. Mě napadlo, že bych tam teoreticky mohl... Já mám enderperly konečně sebou, ale asi teďka se tomu věnovat nebudem. Že bychom si mohli udělat něco... Chci potom něco dělat v nedru, v rámci nedru, chci udělat nějaký pěkný věci. Chtěl jsem si tu udělat sídlo, ano, opravdu, v nedru si udělat sídlo a udělám si ho uprostřed nějakého lávového jezera, v lávě jako uvnitř, aby to bylo nějaký efektní, takže to bychom si mohli někdy zkusit takovou bejkárnu vymyslet, udělat, takže uděláme nějaký poušny, budeme si potápět v lávě a něco vymyslíme tam. To mám v plánu někdy dělat, ale teďka jdeme na tu hvězdnou bránu, s kterou budeme si hrát nějakou dobu ještě. Tak, teďka hvězdná brána, teď se koukejte, co se stane, ano, vypla se sama. Mám udělaný totiž takový systém jeden. Já vám to vysvětlím, jak chci, aby to fungovalo. Tady jsem začal dělat s těma zámkama, jak jste si o to psali. Jsou nepravidelně, to budeme předělávat, to dneska předěláme spolu, aby byly pravidelnějc a ono to není žádná sranda, vlastně, protože to je sudej počet, jako sudá šířka, samozřejmě i výška té brány, takže se blbě něco centruje a umísťuje, navíc jich je 7, že jo, a to se dost blbě rozmísťuje. Takže to si teďka nějak srovnáme v tom díle a já vám ukážu tu ideu, jakou mám. Standardně to mám vymyšlený tak, že tady ta brána, když tady bude normálně fungovat, tak tady bude takhle ta voda. To už jste taky viděli, že jo? A to by mělo být jakoby výchozí stav, když tady budu prostě něco dělat, stavět, vymýšlet, hrát si. A jenom když budu chtít vlastně opustit vlastně toto moje místo, dostat se do nedru a odcestovat, tak by to bylo tak, že vlastně já vypnu tu vodu, nebo zmáčknu nějaký tlačítko, nebo tady bude takový ovládací pult, já splním nějaký úkoly ve stylu, že dám správný zámky a tak, pak mi zafunguje tlačítko, já vypnu vodu vlastně, ta se vypne, musím to pak načasovat, protože ta voda docela dlouho mizí, jo, než opravdu zmizí, trvá to docela. Takže takhle se mi odpustí voda. Jo, jinak ta voda je tady dobrá kvůli tomu, aby mi tam nelezli mobové, protože to asi víte, že creepři a zombíci a podobně neprocházejí skrz vodu, takže oni to mají jako zeď, bych řekl, takže oni tam za mnou nebudou chodit. A takže takhle se vypustí voda a pak v okamžiku, když se vypustí voda, tak se zapne ten portál. Jo, takže voda zmizí a zapne se portál. Já mám tady udělaný, už zase vidíte trošku tu obdobu toho, co mám vlastně tam u toho svého skladu. Tady to bylo trochu divoce, já jsem chtěl dát jiný hodiny a nakonec jsem naházel klasický repeatery, spoždění repeaterama. A tohle to dělá tak, že tady odtaď od někud přijde ten signál, tady se mi sepne ten, tady vlastně ten zapalovač, se mi musí dát víc, aby mi to nevypínalo se potom, nerozbilo se nějak brzo. A potom po nějaký době vlastně se to zase hnedka vypne, tady v tom je voda a ta se vyleje krátce, jenom tam na chvilinku ťukne voda a tím se to ukážu jak vlastně, tam je takový velmi jednoduchý mikrovod, takováhle bejkárna jenom, jo, to je ten rychlej to, vyplivne vodu a ten s malinkatým zpožděním vlastně zase hnedka stáhne zpátky tu vodu, jo, nic víc tu není, žádná složitost, jednoduchý řešení. Tohle je ten zkracovač signálu právě, aby ta voda aby to zafungovalo hezky, rychle. Tak, takže ono se to na nějakých, 15 vteřin zhruba, plus minus, tak to můžeme spočítat, kolik je to přesně, tak se zapne ten portál, já do něj pak takhle v klidu skočím, jo, portnu se, tím se tady zastaví čas vlastně, že jo, stane se ten čank neaktivním a já si tam můžu, někde si budu dělat, co chci v nedru, nebo budu u skladu, nebo budu kdekoliv někde jinde. A potom, až se vrátím, tak se zase pokračuje to počítání v času, já v klidu vyskočím a pár vteřin na to se vlastně ten portál takhle vypne. Jo, a bude to nastavený tak, samozřejmě, že se mi zase vrátí signál, jo, a spustí se zase ta voda. Jo, bude to být takhle dělat. Takže na jedno tlačítko vždycky bude vypne voda, zapne portál, vypne portál a zase zapne voda. Jo, takhle to je vymyšlení. Tak a my v dnešním díle teda pokročíme v té hvězdné bráně. Já jsem možná mohl jít tamhle, jsem si udělal ten mostek. No to je jedno, koukneme tady na to takhle z dálky. Je to teda tak, že vidíte, že mi to tady nevycházelo, já jsem to měl původně takhle s těma nedobrikama, to se mi nelíbilo. Já použiju spíš na ty zámky, to jsou, myslím, že z železných ingotů, že jo? Jo, z železných ingotů, teď jsem se byl jistý, udělaný bloky, ironový bloky.
tak tady to posunu o 2 bloky takhle vejš, tady to nechám takhle velký, to musí být, protože prostě je to sudý počet, ta šířka sudá, takže kdyby to bylo jenom s jedním blokem, tak by to bylo prostě, muselo být nějakou stranou posunutý, no, takže hold takhle. Navíc to musí být takhle vejš, jak vidíte, protože já to mám vlastně schovaný ty dispenzory s tou vodou a já bych to neměl jak tam se k tomu dostat, takže je to takový kompromis, není to samozřejmě úplně to, co chtěl bych to mít jakoby věrohodnější, nebo jak bych to řekl, ale prostě vanilový Minecraft je omezený s tím způsobem docela hodně a i takhle už s tím budeme mít docela hodně potíží, jak tady víc ty redstony a tak, takže budete v tom trochu komplikací. To zatím, co vidíte, ty 2 patra, takhle jakoby, to jsou jenom technický, aby se to líp vykopávalo potom ten vnitřek. Tam budeme zkoušet nějaký atypický mezisklad tady, protože tady se budeme taky vymýšlet nějaké věci, budeme tady spíš stavět, nebudeme tady asi moc techniky dělat. I když jsem uvažoval o variantě, že bych možná sem přivedl tu novou ironovou farmu, co je teďka relativně nová, ona je už teda měsíc, 2 stará, takže jak víte, byl ten Iron Trench, tak teďka nějaká novější, která je trošičku rozumnější a je docela hodně efektivní, takže bychom si asi zkusili nejspíš někde, až někdy dostanu tu správnou chuť, protože přece jenom je to rozsáhlejší stavba a tu bych možná dělal tady, ať to tam nemáme všechno na jednom místě. Takže uvidím ještě, uvidím, kde ji uděláme. Tak, teďka teda, my zkusíme tady si posunout ten jeden zámek, jestli to bude vypadat nějak rozumnějc a bude to nějak použitelný teda, no. Doufám, že ty 2 bloky, jak jsem to vymyslel, to posunutí, že to nebude vypadat blbě, ale jdem na to. Tak, já teďka se musím mrknout, jestli mám dost železa. Mám naštěstí železo, i když ho moc není teda. Kolik z toho bude? Máme jenom 7. No, ale na to bychom si vyzkoušeli aspoň to umístění, to stačit bude. Tak a potom potřebujeme nějaký pracovní materiál, po kterým budeme skákat. Tak tebe vrátíme sem a aby jsme to mohli pěkně udělat. Tak, vyskáčem. Já jsem tady zkoušel víc materiálu, ale prostě ty železní bloky mi připadají opravdu nejlepší. Jako vypadají nejlíp, prostě je to tak. Tak, jo, vidíte, že tady už lezu i do toho našeho zázemí, do toho samotného portálu, takže tak, pojď, tebe si vemu. Tady neslítnu teď, neslítl jsem a nevzal jsem si hladký kámen, jo, mám hladký kámen, dobře. Takže to máme, takže tohle tady bude určitě zakopaný a já jsem říkal, že půjdu o 2 bloky, že to chci udělat, že jo. Tak, když je to takhle, šikomo o 2, že bychom se nacpali do toho, nebo to dáme víc takhle bokem. No musíme to vyzkoušet, bohužel, no. Tady jiná možnost není, než to vyzkoušet takhle. Tak a teďka sem teda vrátíme ty hladký kameny a sem dáme, takhle to udělám na místo, no. Doufám, že mi to nebude ničemu vadit. No, vadí, no. To je přesně to, čeho jsem se bál, já to nemám jak rozsvítit. Ach jo, tak vidíte, tak moment. Já když budu napájet, ten blok musím napájet, no a už máme problém. Už máme problém, protože já sem nemám jak přivízt ten redstone. Kdyby byl tady ten redstone, teda ta redstoneová lampa, tak já můžu, no ale jak to sem přitáhnu? Já nemám jak napájet tu lampu. To je komplikace veliká. No, teď teče voda, že jo? Přesto teď teče voda, já teď nemůžu dělat žádný, já to můžu přivízt tady odsud, takže já tady budu muset vystrčit jedině něco ze zdi, no. Tyjo, tak to je veliká komplikace. Veliká komplikace. Tam to už je nad, tam to už mi nevadí, když to předělávat, ale já tady být prostě nemůžu. A dokonce nemůžu, ani kdybych měl takhle, totiž problém je, že i když tady budu mít redstone, kde mám ten blok? Teda tu lampu. Tady. Nevidím kvůli očím, protože kdybych měl tady tu redstoneovou lampu takhle, tak bych mohl napájet samozřejmě ten blok. Jo, ale já ho nemůžu napájet tady odsaď takhle šikmo, protože ho nemám zase jak protože bych musel, jo, ale mohl bych. Víte, jak by to šlo? Takhle, když sem dám repeater, ten bude napájet tohle a sem dám repeater, ten bude napájet tohle a ten bude napájet tohle. Jo, jde to. Tak nakonec jsme našli cestu. Fuj, to jsem se až lék teďka. Že aspoň takhle posunutý to bude, ale ono to možná bude blbě, no, protože to nebude hezky symetrický. Jo, já jsem to chtěl mít tady hlavně. A nebude to ještě nějak, když sem dám... Ne, to musí být takhle, no, to prostě musí. Já nemůžu blíž sem.
To je nepříjemné. No tak to bude muset být takhle, nedá se nic dělat, takže takhle bude muset to být. To znamená, že jo, já nemám teďka, mám málo bloků, jak to tady zakryl, asi ne? Ne, mám dost ještě naštěstí. Takhle a takhle. Sem dáme ty železní bloky. Takhle. Mám já, jo, a já nemám, já potřebuji repeatery. Ať si to vyzkoušíme, jak to bude vypadat. Tak, jdeme si pro repeatery. Jo, to jsem nemusel tolik hluboko. Tak a teďka, jak jsme na tom tady, jo, tady jsem pálil něco jiného, mám tu někde hladký kameny, já jsem předtím kopal silotačem, jo, máme úplně v pohodě, super. Tak, no a my teďka ty repeatery si uděláme, my si jich uděláme rovnou víc, protože vlastně my jich budeme potřebovat hodně. My budeme potřebovat hodně repeaterů, takže klidně můžeme dělat takhle víc, nic se neděje. Tady potřebujeme ještě tolik, že jo, a já teďka chci ještě, moment, já kouknu z dálky, tady si aspoň trošičku to bude symetrický. On to nebude symetrický úplně, nebude to úplně jako vyrovnaný, to prostě už vím, to tam nenacpem, ale jo, já myslím, že docela dobrý. A možná by to dokonce bylo, je to i lepší, než když to bylo předtím, to by šlo. No a my teďka musíme, jo, my teďka musíme zkusit ještě to zapojení, jak to vypadá. Teď ještě to zapojení si tam vyzkoušíme nahoře to zapojení. To by šlo, ale tohle. To by šlo. Tak a teďka to zapojení. Kudy mám jít, ze zhora nebo ze spoda? Takhle, já si mám s sebou hladký kameny. Jo, mám hodně hladkých kamenů. Já to tam prokopu asi z téhle strany. Já se tam prokopu zvenku. Ať to vidíme pořádně. Neuděláme nějakou blbinu. Tak, vyskáčem zase nahoru. Tak, teď jsme v úrovni toho. A my jsme si říkali, že budeme muset, ten blok musí být napájený tím repeaterem, že jo? Takže takhle, tudy se prokopem. Jo, tady máme dokonce něco. Tady jsou ty dispenzory. Moment, jak to, že to ten dispenzor? Moment, to se musím podívat. On není napájený, nebo já mám zapájený ze zhora asi, že jo? Moment, kopnem si tam radši. Jo, takhle zapájený, dobře. Máme nahoře potom redstony. Tak, takže my musíme, moment, tohle pryč. A my ho budeme muset napájet teda takhle. Já si sem dám zase ještě nějaký blok, klidně tu hlínu, to je jedno. Sem si dáme retorčku, ať si to otestujeme. No a od něj vlastně teda bude repeater bude muset jít takhle a takhle a teď by to mělo svítit. Jo, funguje to, jo, takže takhle my to musíme napájet, jinou cestu nemáme. Takže, protože tam už je vlastně ten samotný. Dobře, to by šlo, ale to musím, že je dobrý. Já ještě kouknem zvenku naposled a pak budeme muset vymyslet to napojení. A co je tady nahoře? Moment, ještě tady vyskáčem nahoru. Vyskáčem nahoru. Jo, tady nic není. Sem si hodíme torčku. Ne, nehodíme, protože nechci to mít, chci, aby to hezky svítilo celý. Tak, já jenom si ještě kouknu, jak to tady máme. Jo, tak to uděláme tady odsaď, že ještě já nemám na to ale bloky, že ne? Máme málo točích železných bloků. Tak to tam dávat nebudem teďka. Dobře, takže to by šlo, ještě koukneme naposled zvenku a pak vymyslíme, budeme už myslet na to zapojení. Tak, tady jsme mi odkopali ty, takhle, máme si hladký kameny, takže tady to bude zakrytý samozřejmě. A pak tady vymyslíme možná ještě, budeme se tady upravovat, to tady bylo nějak přirození. Tak. Tak, koukneme zase, jak to bude vypadat. No, já myslím, že to je docela v pohodě. Jako, není to 100% a pak ještě tady to chci dělat, je, že tady to budeme tou hlínou v těch místech, takhle, jak je ten kámen, protože je to příliš kulatý. Tak já to tam trošku víc rozmáznu, jakoby tím, že tam přidáme víc hlíny a víc to zakomponujeme do toho kopce. To by mohlo být dobrý, si myslím. A
A to bude ono. To by mohlo být i ono. Tak já ještě kouknu, jenom jsem chtěl, jestli mi tady něco nebude. Jo, vidíte tady třeba ta torčka. No a jak tady to budu napájet? Tady budu muset úplně stejně to udělat totiž. Jo, tady nemůže být takhle ta torčka, takže jo, ale já tady mám ten... No, tak to taky musíme teďka vymyslet, jak to zapojíme. Protože já tam mám z druhé strany vlastně... No, to je blbě. My tu máme totiž... Jo, moment, takhle okolo musím. My tady máme vlastně to napájení tohodle dispenzoru. Takže já tady dost blbě budu něco napájet. Tak moment, to bude muset kopnout si tady, to se nedá nic dělat. A podívat se, jak to teda tady máme. Takhle, takhle, si kopnu, ať si tady rozhlídnem. A jo. Ale počkat, já když jsem dám... Když sem dáme repeater, uděláme si red torčku. Jo, moment, já jsem si tady ale aktivoval to. To jsem nechtěl. Teď, co jsem teďka provedl? Já jsem vypustil vodu teď, že jo? Tak ještě jednou. Tak. Tak, a teďka bychom to už ne... Jo, ono to vlastně napájí. Tak budeme muset jinak. Mně nedošlo, že on to vlastně bude napájet. Tak, teď jsme to zase vypli. No, takže vidíte, co řešíme za problém. Já sice tady jsem si hezky hodil torčku, jak se to bude napájet, tady, z boku. Ale nedošlo mi, že to takhle nepůjde. Takže zase si kopnem tady. Teď mi spadla ta torčka, že jo, co jsme tu měli. A já musím zase napájet nějak tenhle blok. Jo, ale ono by to šlo totiž, protože my to uděláme takhle. Zase, tady bychom dali repeater. Takhle. Takže stačí, když budu napájet ten blok, bude svítit samozřejmě ta lampa. A my, aby zase to fungovalo, je uhlí. To si vemem, že jo, to jako tady nemůže Anselmo nechat žádný uhlí, to by jako nastal konec světa a byl Armageddon. Takže to ne. Jinak mám pomalej krumpáč, protože se nechce jít do Ender XP farmy a jsem hrozně línej na to, mě to nebaví tam chodit. Takže ale já to jednou budu muset udělat, abych se nezdržoval tím, že budu mít pomalý nástroje. Takže mě to stejně čeká, ale hol do té doby... No, teda ještě jednou to řeknu myšlenku. Takže takhle by to bylo zavřený, abych si neovlivňoval redstony. No a tady vlastně úplně normálně může být redstoneový vedení. A ono se mi to nebude nějakým způsobem křížit, takže by to mělo úplně normálně fungovat. Jo, vidíte, funguje. Sem si dáme ten blok ještě, co jsem tady vykopl. No to sice ta voda sem nezateče, ale ať to není tolik vidět. A řekl bych, že dobrý. Takže tím máme vyřešený vlastně v obě strany a ten hořišek by problém by taky neměl. Ale ještě to radši ověříme to. Uděláme si to ten díl takový hrubě přípravný. Já samozřejmě potom hodně věcí udělat za kamerou, ale to je ty věci, ty řešení technické bych rád, aby jsme takhle vymysleli spolu. Když budete nějaký lepší nápad na to, jak to zapojovat, tak klidně zakřičte, napište, budu rád. Jo, takže tím máme zapojený s jistotou. Nemáme problém s vedením tohohle spodního. Moment. Tam toho nemáme problém vůbec, protože ten je úplně ve zdi, takže tam není problém vůbec. Takže tyhle ty horní máme. Tady to samozřejmě symetricky úplně stejný to bude, takže tam budeme řešit stejný problémy, to znamená, že to má řešení. Ty nemají problémy vůbec. A to zapojení nahoře, to by se mohli ještě teďka udělat. Já si myslím, že to je důležitý, protože... No jo, protože tam jsou navíc dva, my budeme muset napájet mít dva ty bloky z nich, tam nahoře. To si budeme muset vymyslet. Já si tam teď zapnu tu vodu, ať to máme takový jako víc hezčí. Ať se nám na to líp kouká. Tak a dáme tam teda nahoře to zkoukneme. Tak, já náhodou, když to měl víc železa, ale já myslím, že nemám. Tady nemám,
ale ještě mě napadlo, teď já tady relativně jsem i těžil, já jsem si tady udělal takový dočasný branch mine, tady v tom mini zázemí, co jsem si tady dělal v té vesnici, tak já jenom mrknu, jestli tam náhodou něco nemám. Kdybychom to rovnou udělali s tím železem v té finální podobě. Tak, kouknem do domečku, já tady mám vlastně obilí, jídlo. Mám tady něco? Tady mám dost jídla. Tak, tady mám vlastně zázemí nějaký, není noc, není, že ne? Ne. Tak, tady máme normální bloky, co tady? Hele, podívejte se, paráda. My tu máme železa dost, dokonce tu máme hodně uhlí, super. Co vůbec mám ještě? Jsem tady tak dlouho nehrál, že bodky mám, tak to si brát nebudu. A tady nějaký jídlo, kytky. Tady je ten hezký Dark Oak Sapling, to je hezký, to jsou ty tlustý stromy. Ten je pěkný, ten Dark Oak, to dřevo je pěkný, jo, tady ho mám, pěstuju. Takže super. To se netrefil. Tak, železo máme, takže uděláme si ještě ten to horní světlo, to se vymyslíme, jak ho zapojíme. Já vás pak nebudu samozřejmě trápit tím, že bych tady kopal ty chodbičky a táhl ty redstony. Příště už to budu mít, udělám všechny ty chodbičky, už si to spolu dozapojíme a zprovozníme a vidíme, jestli ještě zvládneme příště něco jiného. Ale určitě bychom nejméně dodělali tu bránu v té funkcionalitě, jak jsem právě říkal. Na jedno tlačítko zapneme a vlastně ono se pak tím návratem i samo to vypne. Takže to by mělo být smyslem. Tak, my teďka vyskáčeme nahoru. Já si vemu hladký kameny, který tady vlastně mám, mě napadlo. Ty mám tady v sobě. Mám nějaký repeater ještě. Mám tady 3 repeatery, redstone mám, takže to mi stačí. Bloky na skákání taky mám. A teď už si uděláme teda jenom ty bloky. To můžeme vlastně udělat ze všeho, protože já jsem se netrefil. Já si to radši vemu. Já si to radši. Tak, znova. Tak, děláme si ze všeho. Nám asi stačit nebudou, nebo 14 nám jich bude stačit, si myslím. To by mohlo stačit 17, to by nám mohlo stačit. Tak, a my teďka si uděláme ten hořejšek. A já to vemu asi prostředkem nebo bokem. To vememe bokem. Takhle to vememe tady. Tak, vememe si bloky. Skáčem. Tak a jsme tu a my budeme měnit materiál jenom okolo a já se takhle klidně odkopnu. Tak, no a tady je ten problém. Aha, není tu problém. Tady není problém. My už jsme vlastně dostatečně vysoko, že jo? Já si tady kopnu. Jo, dobrý. My jsme dostatečně vysoko, super. Takže to řešit, a nemohl bych jít o jeden blok níž. To zkusíme. Protože když budeme o jeden blok níž, tak by to bylo lepší, ne? Proč to mám takhle vysoko? Když to bude položený ty repeatery tady na tom spodku, tak mi oni furt nebudou ovlivňovat nic. To by šlo, ale... Moment. Tak dáme si sem trošku radši. Tak. A já bych to dal o jeden níž. To znamená, tady by byly bloky normální. Sem vrátíme bloky. Dávali jsme to jednu níž, tam to bylo přece odskočený, jakoby. Tak. Takhle. Tohle pryč. Tohle pryč. Tohle pryč. Teď už jsme na úrovni toho... To si odkopneme, stejný pohybujeme. A tady vlastně mi to vadit ničemu nebude. Takže železní bloky, železní. Takhle. Takhle by to bylo. Teďka si doděláme ze stoneu to zakrajem. No a teď, když já vlastně tady na tohle položím, moment, takhle tam nevyskočím. Takhle to zakrajem, to nepotřebuji mít. Zakrajem. Takže já když sem použiju ty repeatery, takhle.
tak by tu neměl být problém, ne? To by mě s vodou nic udělat nemělo. Říkám to dobře? Voda by měla normálně teď furt. Nic stejně necvaklo, takže takhle by to šlo. Jsme o jeden blok níž, než jsem čekal. To nevím, proč jsem to minule dal tak vysoko. No, tak vidíte. Budu to dělat ne za kameru, ale s váma, protože mi to s vámi líp přemýšlí. Tak uvidíme, jak to bude z dálky vypadat. Ale myslím si, že by to vůbec nemuselo být špatný. Tak se sbíráme si tady ztracený bloky a mrkneme se. No, a já bych řekl, že super, jako. Paráda úplně. Ten blok dolů jako tomu hodně prospěl. Takže skvělý, takže dobrý. Ještě naházíme ty bloky. Ještě to uděláme. Já myslím, že už ale jako máme půl hodinu, nás to uvědomuji, že asi už jsme za půl hodinou. Já mám 9 bloků a mě to nebude stačit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam potřebuji ještě 3. Ještě potřebuji 27. Nemůžu si někde vzít. Třeba, že bych si tady ukradl zatím. Že bych si je tady ukradl, aby jsme to viděli. Tady si je takhle ukradneme. Tak. Tak, ukradneme si je tady. Dáme si sem zatím... Momentem mám tu už nějaký, tak si tady uděláme z toho briky. Takže ono ve finále tady být nemusí. No, co dělám? Dáme si sem briky, to zase taková katastrofa nebude, asi jsem stejně... Jo, to možná na konci lepší i. No nevím, je to jedno, v každém případě. Já si sem dám teďka teda tu... Je ono přestalo pršet, co? Já jsem si říkal, co mě tak ruší furt. Tak, dáme slípku. Tak, my si sem dáme teda ty železný bloky, ať si na to podíváme, jak to bude vypadat ve finále. Tady to nebudu dělat to přepojování, to jsem nechtěl. To přepojování na ty repeatery, to dělat teďka nebudu tady, to si pak udělám za kamerou. To bude stejný jako na té druhé straně, co jsme dělali dneska. Jenom si sem naházíme ty bloky, ať to vidíme ve finální podobě. Tak. A dál. Ale... To je vše. Teď se nechci prokopnout moc hluboko. Tak a koukneme na to z dálky. Tady po té lávce, to jsem si tady udělal právě kvůli tomu, abych koukal, to je význam nemá. I když tady bychom mohli udělat nějakou baštu nebo nějaký jako, nějakou věž a pak nějaký napojení udělat. No já myslím, že dobrý. Jo, není to dobrý. Já nemám posunutý ty bloky, já to nemám posunutý tohle. To jsou ještě ty původní úplně umístění. Jo, vidíte, no tak to ještě dělat. To už teďka dělat nebudeme, to už bychom se asi zdrželi moc, ne? Zdrželi bychom se moc, asi jo, to už nebudu přehánět. Pěte posunutí o 2 bloky a pak zapojení světla. Tak to dělat nebudu, ještě to mi nedošlo vlastně. Že my tady ještě to musíme dát o ty 2 bloky, takhle nahoru, to je to o 1 blok vejš, ale tu děláme už za kamerou. A příště se vrhnem, teda už uděláme to zapojení celý. Já si předkopu ty tunely a tak, a pak už to samotné zapojení a tady to vymýšlení toho místa, odkud to budeme spouštět, toho kontrol panelu nějakého, to si uděláme spolu. Ale v každém případě v příštím díle už to bude hotový na to jedno tlačítko a ta vstupní brána bude hotová. A pak v dalších dílech, vymyslíme něco vzadu, vlastně co bychom udělali v té kruhové místnosti, v té válcové vlastně, která na ležáka. Tak tam chci udělat nějaký atypický sklad, je to krásný zápas slunce, a vymyslet tam právě něco zajímavého, aby to nebylo, jako nebyla úplná suchařina, to, co vidíte v každém let's play. Tak jo, takže to je všechno. Díky za čas, který jste mi věnovali. Hrajte Minecraft a někdy příště se zase těším na setkání s váma. Ahoj.